šoky mělky, honky, tonky. Zajímá se dělá, že mám v tom vzoru. Budu jíst tato oči. Tato oči, tato oči, tato oči. Tato oči. Kamu jsem se spektrum druhý. A dále pak... ještě tady ty druhé tyčinky. A... Big Shop. Ještě. Teďka jdu zavřít ty oči. Takže jdu na to. Aj malou jen. Aj malou jen. Ale. Dobrý. Dobrý za něko. Co mrdí. Takže opět. Tak to vypadá. Zblížím. Pěkně dva tyčinky. Jajne. Dobré dva tyčinky. Paráda. Oh yeah. Dobrý. Dobrý to je Yeah.
Nice, nice. Fogo sobre da. Olha o sobre da. E o sobre da. Tá cheio de favor, né? Não. É. To byl rýpas, kam? No, ty džingy. Dobrý, dobrý, dobrý. Na to oči. Oči, no. Ještě musím dopít jeden drink a bude to dobrý. Ještě musím dopít Big Shack. Na bručky Big Shack. Zouče. Byl dobrý zouči. Dobrý oči. Dobrý oči. Born ideas. Awesome. The beat, big look. Was it fine? So it's purple spot. It's been good now. Vem cá, pudo. Acho que isso é o putinho. Eu tô bem abrindo. Ai. É. Jo, a co za zvíčko? Nebo jak tomu říkají.
Já tô escuro boteando. Vou botar o pulso para os lados. Então, eu quero pôr o pulso para os lados. Estou jogando. Quer dizer, vai parar aí. Deixa eu subir o canal do YouTube. Vou tirar o morinho. Takže když vidí, já rád, že se tady sám rozloučím. Zdravím se díky komentář, že jaký dobrý. Já rád, že se sám rozloučím. Si víte, že za tobou subscribe.